Dobrý den, milé kolegyně a kolegové. Dnešní webinář jsme se rozhodli věnovat tématu jednotné platformy při online výuce. Mými dnešními hosty jsou Jitka Rambousková, učitelka matematiky a informatiky na ZŠ Nýřany, členka Národního kabinetu informatika ICT, zkušená lektorka, která si sama vede web www.cojsemvyzkoušela.cz a využívá jej při lektorování, ve kterém se zaměřuje hlavně na využívání technologií v matematice. Mým druhým hostem je Miroslav Sláma, učitel informatiky v ZŠ v Novém Městě na Moravě, ICT lektor ve společnosti Microsoft a předseda Krajského kabinetu informatika a ICT v kraji Vysočina. Já jsem rád, že si moji kolegové z metodických kabinetů zapojují i do lektorování těchto webinářů. Musíme počítat s tím, že na podzim budeme potřebovat učit a komunikovat více online než dosud. Online výuka je v mnoha směrech složitější, než když promlouvám k celé třídě a rovnou vidím podle mimiky, kdo rozumí tomu, co říkám, a kdo nerozumí. A jedním z hlavních doporučení pro online výuku, aby byla stejně efektivní jako výuka ve třídě, je využívat jednotnou komunikační platformu. Co si pod tímto pojmem mohu představit a co už ne? Mirku, byl bys tak laskav a vysvětlil našim divákům, co je jednotná komunikační platforma? Tak jednotný komunikační systém nebo jednotný systém ve škole, tak jak ho chápu já, je systém, který neslouží jenom pro online výuku, výuku face-to-face přes nějaké online technologie, ale umožňuje i další funkce a komunikaci uvnitř školy. A to je směrem od ředitele ke svým učitelům, od učitelů k žákům, učitelů směrem k rodičům. Je to systém, který umožňuje v podstatě všechno spravovat pod jednou střechou. Je to spravováno všechno na místě, umožňuje zadávání úkolů, odevzdávání úkolů, management těch žáků, testování, hlasování, správu projektů, sdílení dokumentů a podobně. My teďka jezdíme hodně tady na Vysočině do malých škol a tam se setkávám samozřejmě s fantastickými učiteli, kteří jsou zapálení pro věc a kteří hledají tu cestu k žákovi skrze právě ty technologie. Jsou velice kreativní, ale někdy ve finále to, ta roztříštěnost těch technologií se pak obrací i paradoxně právě proti těm učitelům, i žákům a rodičům, kteří se musí s těmi technologiemi naučit pracovat. Já si pamatuju na jednu hezkou takovou stať z webu Ondry Neumayera, abych ji přečetl. Zítra ráno videohovor s třídním učitelem na Zoom. Následně si přečti zadání úkolu v bakalářích, jak o tom píšu na webových stránkách školy v rubrice vaší třídy. Do zítra vlož splněný úkol do Google dokumentu, pořízenou fotografii do sdíleného Padletu a až to budeš mít, napiš o tom e-mail učiteli angličtiny. Kdybys potřeboval pomoc, napiš mě přes WhatsApp nebo si dáme Skype. Takže když bychom se potom podívali do toho textu, tak bychom možná napočítali 10 technologií a já si myslím, že tohle je to, co by v té škole takhle vypadat nemělo. OK, díky Mirku za definici. Ještě bych se zeptal tebe, Jitko, na co při pořízení jednotné platformy brát ohledy? Představ si, že jsi tedy ředitelkou nějaké školy, která nemá v tuhle chvíli žádnou technologii, a na co by měla brát ohled, když ji vybírá? Já si myslím, že vzhledem k tomu, že mluvíme o té online výuce a ty žáci se nám různě jako stěhují a podobně, tak první, na co by mělo být prvním kritériem, je rozhodně cloud. Jít do nějakého cloudového řešení, protože dneska už to bez něj v podstatě nejde. Pokud bych
byla teda v pozici ředitele a zaplať pámu nejsem, tak bych možná se podívala do těch zdrojů jako učitelských a hledala bych to řešení, který třeba už někdo zná a někdo s ním pracuje, aby bylo na co navazovat, aby jsme nezačínali úplně na vlastně prázdné ploše. Potom bych chtěla, aby ta volba moje byla dostupná, uživatelsky přívětivá, jak pro učitele, tak pro žáky. A potom bych asi hledala, jestli mě dovoluje takové věci, jako nastavovat třeba různá práva. Protože asi něco jiného budu chtít od žáka prvního stupně, něco jiného v tom systému bude chtít učitel. Pak bychom se taky v dnešní době měli malinko zaměřit na ochranu dat a vybírat si ta řešení, která jsou bezpečná nebo relativně bezpečná a nejít do aplikací, které jsou potenciálním nebezpečím. Určitě těch hledisek by bylo víc a přidala bych k tomu to, co říkal vlastně přede mnou Mirek, aby se tam objevily všechny ty věci, které od toho systému chci, aby tam bylo nějaké úložiště, aby tam byly ty nástroje pro tu zpětnou vazbu, aby tam byla řada nástrojů pro komunikaci. Tak to by byly asi takové stručné body, na které by bylo dobré se podívat. My je pak uvedeme ještě do článku, který bude pod tímto videem zveřejněn. A ještě bych se zeptal Mirka na to, jestli mi stačí software, nebo potřebuje ještě něco dalšího? No právě při pořízení tady těch služeb, ten software, jak jsi říkal, nebo ty služby, když se nějak objednáme, tak to je až jakoby ten další krok. Já to vidím tak, a i na těch školách, jak jezdíme, určitě to začíná o tom stanovit si prostě nějaký pravidla. Stanovit si pravidla prostě té komunikaci, vy musíte věřit, že ten systém vám přinese nějaký progres, že vám to zjednoduší tu práci. Ne, že se to v tom budete plácat a že budete z toho nešťastný, ten systém vás musí posunout prostě dál, rozvázat vám ruce v tom, že máte další čas na to věnovat se té přímé třeba vyučovací činnosti. Takže já bych začal tam vykomunikovat si ve škole, co chceme vlastně použít. Tady je samozřejmě nezastupitelná role ředitele, od něj to začíná. Ve chvíli, kdy ředitel zavelí, že se jednotná platforma bude využívat, tak od té doby prostě škola jasně ví, že na tomhle tom systému se, ať už je jakýkoliv, se prostě pojede, jedou v něm žáci, učitelé, může se dát vlastně nějaká informace i rodičům, že jsme připraveni pro tu online výuku na rodičovském sdružení se může říct, máme tady takovéhle řešení a všechno jakoby jede jakoby v té rovině toho mainstreamu. Že potom každý učitel pak má nějaké svoje vlastní softwary, že má nějaké svoje vlastní materiály, to je všechno v pořádku, tohle samozřejmě zůstává, ale já tomu říkám takový ten kritická infrastruktura mailů, cloudů, úložišť, online schůzek, ta musí být prostě vytvořená a na to hodně škol právě doplatilo, že tyhle ty systémy neměly zprovozněny. Dobře, děkuju. Ještě bych se, Jitko, zeptal tebe, jestli jde nasadit nějakou z těchto technologií i bez školení? Bez školení, no vždycky, každý ten systém musí mít nějakého administrátora, že? Takže vždycky tam musí být někdo, kdo je opravdu nějakým způsobem poučený nebo se jako poučený uživatel aspoň chová, ale jinak pokud se chce, tak jde všechno. Já si myslím, že v současné době existuje pro všechny tyhle ty jednotné platformy obrovské množství webinářů, zvlášť na jaře jich vzniklo teda opravdu jako hodně, existují spoustu článků, takže když někdo má zájem, tak si myslím, že třeba i to základní školení, kterým projde, tak mám zkušenost, že prostě za odpoledne to nemůžete odškolit, že jo. Takže může školení být takovým vhledem
seznámením s tou filozofií, ale potom se dá jako na vyšší level to určitě jako posunout i bez nutnosti někam dojíždět a 4 hodiny odpoledne poslouchat lektora. Jo. Takže určitě, určitě to je. Já jsem teda udělala tuhle zkušenost celkem letos na jaře, protože kolegové nebyli až tak úplně z kraje, když to nevypadalo, že zavřeme na tak dlouho, tak nebyli úplně tak nakloněni nějakému velikému školení a posléze se ukázalo, že prostě musí přejít na nějakou, v tomto případě u nás teda na učebnu a řada z nich prostě byla schopná se to vlastně naučit jenom podle článků a nejrůznějších webinářů. Aspoň ten základ celá určitě. Takže když se chce, tak jde všechno. Děkuji. Já bych chtěl připomenout, že i v Národním pedagogickém institutu v projektu SIPO jsme těch webinářů natočili několik desítek a my vlastně na ně budeme opět pod tímto videem linkovat, tak abyste vy diváci měli, pokud se některému z těch témat budete chtít hlouběji věnovat, další zdroje, kde najdete podrobnější informace o těch dílčích věcech, které, o kterých tady třeba mluvíme jenom krátce. Řekli jsme si tedy, že potřebujeme prostě nějaký jednotný nástroj, že ten nám zjednoduší tu komunikaci a online výuku a že ti lidé se samozřejmě musí v tom proškolit, ale to proškolení není nějakým fatálním problémem a že je potřeba, aby ředitel byl tím, kdo určí, jaký z těch nástrojů se bude používat. Jitka zde dneska bude mluvit za chvíli podrobněji o G Suite a Mirek o Teamsech, což jsou podle našeho mínění dva nejlepší nástroje na online výuku, které právě tyto parametry, o kterých jsme mluvili výše, splňují. Ale než ještě přejdeme k představení těch funkcionalit obou z těchto řešení, tak bych se chtěl podívat ještě na to, co se dneska řeší a v čím možná nemají všichni učitelé úplně jasno. A to jsou ty pojmy synchronní a asynchronní výuka. Jitko, byla bys tak laskava a vysvětlila nám ten rozdíl a zároveň třeba zmínila, co je podle tebe výhodou té synchronní výuky a naopak, jaké jsou její nevýhody? Tak ono těch pojmů pro ten způsob výuky se určitě používá velmi mnoho. Oni ty názvy synchronní a asynchronní to vlastně říkají. Synchronní je, že prostě jedeme současně. Současně tam učitel, současně jsou tam žáci a v té podobě té online výuky je to opravdu to online, když tam jsem současně já a současně moji žáci a děláme současně nějaký, řešíme nějaký problém nebo probíhá výklad. Něco takového a synchronní. A jako příkladem teda opravdu je ta třeba nějaká ta videokonference, to spojení. A když je asynchronní, tak prostě učitel je na místě jindy než žáci a vlastně stejná činnost se provádí v různém čase. To by zase byly příkladem, já nevím, obecně ty moc kurzy nebo připravený nějaká výuka pro žáky, že jim připravím témata, připravím jim třeba nahraju video, a oni tam u toho nejsou a každý si to pustí v okamžiku, kdy mu to vyhovuje. Každý má svý určitě pro a proti. Já si myslím, že není špatně ani jedno, ani druhý, že prostě to vyhovuje různě. Když budeme mluvit o té synchronní, když je teda opravdu nějaká ta online výuka a v nějakém tom prostředí se s žáky setkám, tak vím, že všichni mě slyší, teda pokud se nevypnou, ale všichni by mě měli slyšet, věnujeme se jedné problematice, nějakým způsobem s některým nástrojem jsem třeba schopna, aby se mnou všichni v tom okamžiku jako nějak komunikovali, psali do chatu, využívali nějakou sdílenou tabuli, takže to jde, můžu je motivovat všechny najednou. Nevýhodou tady samozřejmě je nutnost toho připojení, že prostě v tom okamžiku musí být všichni online. Nevýhodou teda
vlastně toho připojení je i technika, protože stačí, když mají doma 2-3 děti a současně online hodinu, tak už je to v řadě případů jako neřešitelný, takže to je problém. Pak problémem je samozřejmě to, že žáci nevydrží třeba tak dlouho a odvádí je spousta věcí okolo. Ve třídě je okřiknu, když sedí před kamerou, kterou mají většinou ještě vypnutou, tak vlastně nemůžu na tohleto reagovat. Samozřejmě, jak je to jednotný tempo a nevidím jim až tak úplně do jejich prací, tak samozřejmě problém s individualizací. To jednotný tempo, je tam někdo, kdo chce být rychlejší, někdo, kdo potřebuje být pomalejší a prostě tohle to je řešitelný jako velmi, velmi těžko a velmi obtížně. Děkuju moc, Jitko. A teď bych chtěl poprosit Mirka, aby nám ze stejným způsobem popsal asynchronní výuku, její výhody, nevýhody a zmínil si třeba i o Moodle, se kterým má bohaté zkušenosti. Tak je pravda, Jirko, že jsem Moodle dlouhá léta spravoval a měl jsem ho tady zprovozněný na škole. Bylo to vlastně na vlastním serveru se systémem Linux. Svého času to vlastně byl systém, který byl naprostý standard vlastně na vysokých školách. Potom se to přeneslo trošku na střední školy a my jsme to používali i na základní škole. Faktem ale je to, že mi se jakoby nikdy nepodařilo do toho systému ty kolegy nějak nadchnout. Vždycky bylo jenom pár jedinců, kteří se přidali a ten systém využívali. Ta situace se změnila, razantně se změnila s nástupem cloudových řešení, no a distanční výuka ta tomu prostě dala grády a ten systém, když jsme měli zavedený, tak Teamsy se v podstatě proškolili a zprovoznili v podstatě během jednoho dne a začali to používat vlastně všichni ve škole. Tím si vlastně můžeme považovat za nějaký learning management systém, který ty jednotlivé funkce, které potřebujeme, už jsme je zmínili, které jakoby poskytuje. No a jednou z nejdůležitějších těch funkcí, co já tam teda mám, nebo vím, že tam je, nebo používám, je systém jako zadávání úkolů, což je typicky asynchronní nějaká výuka. Je možné zadávat ty úkoly prostě celé třídě, je možné si vybrat jedince, kterým zadám konkrétní řešení nebo nějaké individuální řešení. Každý žák potom může si volit svoje vlastní tempo, jedině čím jsou omezený, tak je nějaký čas odevzdání, no jestli mám ve třídě třeba žáky s nějakými poruchami učení, tak můžou ten termín toho odevzdání přesáhnout, mohou odevzdat i po termínu. Je možné vyspecifikovat určité konkrétní řešení pro nějaké žáky, no a pro rychlou takovou zpětnou vazbu potom je mohou sloužit třeba dotazníky nebo online formuláře, testy a podobně. No, jako nevýhody, jak říkala Jitka, tak tam to klade velké nároky vlastně na kompetence učení toho žáka. Ten žák musí chtít, musí být motivovaný, musí ten systém znát, nemůže každou chvíli prostě ty funkce někde hledat, musí to být intuitivní. Žák musí mít dostatečné kompetence v ICT, musí umět využívat tu techniku, musí mít nějaký dostatečný hardware, dostatečně rychlé připojení. A mě napadá ještě jeden hezký nástroj, který právě měří tu aktivitu těch žáků a právě v Teamsech je to Insight. Je to něco, co tam bylo teď právě přidáno, nebo je to tam nějakou dobu a měří to právě krásně aktivitu toho žáka. A učitel, který bude chtít teda jasně vidět, jak žák dlouho řešil nějaké úkoly, jak dlouho strávil v tom systému, tak si může vlastně udělat určitou sestavu i graficky, tam může vidět, jak ten žák pracuje. OK, děkuju moc. Takže když mohu shrnout, co jste říkali, tak vlastně ten správný recept je asi v tom najít vhodnou kombinaci synchronní a asynchronní online výuky. Přiměřené samozřejmě věku těch žáků. U těch menších žáčků prostě na prvním stupni mi asi nevydrží dlouho sledovat nějakou online hodinu přímo v nějakém chatu
nebo v nějakém online přenosu, ale budu jim tam prostě kombinovat tu práci, kdy k ním ten učitel promluví s nějakými úkoly, které už si pak udělají sami a třeba se zase za hodinu nebo za dvě sejdeme a zkontrolujeme si, jak to proběhlo. No a k tomu nám slouží i ty nástroje, které nám pomáhají v tom třeba tu jejich práci sledovat na dálku a také ji pochopitelně vyhodnocovat. Jak už jsem tady naznačil, tak my se dnes podíváme na dva nástroje. Prvním z nich je G Suite a druhým z nich je Microsoft Teams. Já bych nejprve dal slovo Jitce, aby nám představila krátce, jaké jsou hlavní funkcionality G Suite a v čem vidí výhody tady toho nástroje a jak by ho doporučoval nasazovat ve školách. Máš slovo, Jitko. Pokusím se jenom částečně, protože představit celé G Suite, teda vlastně cloudové služby od Google, asi na takové krátké ploše nedám. Já bych se zaměřila na Google učebnu, která vlastně všechny ty věci z G Suite využívá a vlastně usnadňuje učiteli a žáku práci s nimi. Podmínkou je teda samozřejmě účet, škola musí zřídit si tuhletu službu a díky tomu vlastně je tam přístup do velkého balíku nejrůznějších aplikací. A jednou z těch aplikací je právě učebna. V učebně učitel vytváří kurzy, žáci se do nich přihlašují. Samozřejmě kromě učitele musí mít účty i žáci a já bych teďka představila vhled do nějakého kurzu. Je to loňský kurz, který jsem používala při teda učení na dálku. Jednou částí je stream, kde mám nějaké chronologické řešení. A na té úvodní stránce hned mám odkaz na Meet. Ke každému kurzu je přiřazena vlastně i místnost pro videokonferenci, ta je trvalá. V rámci toho můžu sdílet obrazovku, součástí je chat, můžu sdílet soubory, můžu nahrávat. Momentálně v rámci těch online služeb vždycky probíhají změny, tak teď dojde k nějakým změnám, ale dá se nahrávat výuka. A to je teda to klasické využití pro tu synchronní výuku, o které jsme mluvili před chvilkou. Ta je vlastně jenom krátká část té výuky distanční. Takže další část toho kurzu, potom je část jako práce v kurzu, kam se zadávají úkoly, pak je tam správa lidí, v každém kurzu můžu mít víc učitelů, můžu přes složku lidé třeba komunikovat s nějakým mailem, můžu tam mít vlastně zákonného zástupce, který mu chodí hlášení o tom, co se jako děje v tom kurzu. A mimo to, jako taková perlička, dají se tyhle celé třídy používat pro přihlášení v nějakých jiných aplikacích, v aplikacích třetí stran, třeba v Quizy, Tinkercadu a podobně. Součástí je samozřejmě i hodnocení. To hodnocení je tady poměrně bohatý, od prostých bodů přes využívání váh až třeba po kriteriální hodnocení. A já bych ukázala teda ještě úkol. Když se tam dávají ty úkoly pro žáky, tak část jich je s nějakým hodnocením, jako ten standardní úkol. Pak tam může být vlastně v těch formulářích test, který se sám vyhodnocuje, a pak tam můžou být třeba materiály, kde teda žádnou akci žáka nevyžaduji. A tady bude náhled toho, jak může vypadat ten úkol, když ho tvoří učitel. Tam popis nějaké aktivity, to je pro tu asynchronní výuku, když ten žák teda sedí doma a něco vypracovává, můžu mu tam dávat odkazy na nejrůznější aplikace, můžou mu tam dát soubory, se kterými pracuje, buď to si je přečte, nebo v tom můžou pracovat třeba skupinově, anebo tam zadám nějaký třeba pracovní list a každému žáku se vytvoří jako jeho kopie, ze kterou pracuje. Anebo tam žáci mohou i přidávat svoje vlastní soubory. V tom zadávání je také
možnost dát termín dokončení a v tu chvíli se ten termín dokončení prokopíruje do kalendáře, protože každý kurz automaticky má svůj kalendář, sdílí se okamžitě každému žákovi a pokud ho mají třeba na mobilu, tak jim chodí potom třeba upozornění na to, že mají nějaký úkol. A teď se ještě podíváme, já jsem tam na začátku někde říkala, že je potřeba nějaký to úložiště, že jo. Takže když mě žáci teda odevzdají úkoly, tak to vypadá tímhle způsobem. Mám takový hodnotící prostředí jako učitel. Vidím, kdo mě odevzdal, kdo mě neodevzdal, komu jsem to zadala a všechny tyhle ty věci, co nás jako učitele zajímají. Mám tam přehled všech žáků a já si vlastně každou tu práci mohu otevřít. Já si ji nemusím otevírat jenom, když ji hodnotím, ale já ji můžu otevírat i třeba v průběhu a můžu žákovi do toho vstupovat v době, kdy na tom pracuje. Nad tou prací, kromě toho, že na závěr žáku vydám třeba nějaký body nebo nedám, tak můžu vést vlastně diskuzi. Je tam bohatá nabídka komentářů, můžu je vkládat na různá místa a s žákem vlastně o nějakém tom problému diskutovat. A vlastně opravit, vlastně můžu tam nějaký formativní hodnocení tímhletím způsobem třeba provádět. A když úložiště, tak vlastně všechny ty věci, já tady jsem mluvila o souborech, že všechno, co nám žáci vypracují, je většinou v nějakém souboru, tak všechno se to ukládá na disk. Všechno se to ukládá na Google disk a tam rovnou vznikne v okamžiku, kdy začnu používat učebnu, vznikne složka Classroom, vznikne složka pro každý kurz, vznikne podsložka pro každou tu úlohu a tam se mě rovnají ty soubory. Mám to všechno na jednom místě. Tohle to je, myslím, úplně úžasná věc pro učitele, že nemusí tady tímhletím řešit, kam ukládá třeba úkoly žáků. Má je stále na jednom místě a nemusí se vlastně o to vůbec starat. Takže ta učebna je jenom jedna část z toho G Suite, je určena právě pro výuku a používá celou řadu těch dalších aplikací z toho balíku. Kalendář, Meet, mail, úložiště na disk, automaticky vevnitř se dá pracovat s dokumenty, tabulkami, prezentacemi, formulářemi, vlastně s interaktivní tabulí, Jamboard a se vším tímhle balíkem, který je k dispozici. Takže učitel, když ji používá, tak si nemusí nějak zvlášť uvědomovat všechny možnosti, které tam jsou v tom balíku. Prostě mu ta učebna slouží a dělá to, co potřebuje. A on se může soustředit na vlastní výuku a komunikaci se žáky. Ok, děkuju moc, Jitko. Já myslím, že to bylo dokonalé představení ve zkratce. Já mám ještě jenom pár drobných otázek, nebudu už zabíhat do velkých detailů. Říkala si, že je možné online výuku nahrávat pro ty, co chybí. A jak bys to třeba využila pro hybridní výuku? No tady je to úplně jasný, protože je nějaká výuka, probíhá, provádím tam třeba nějaký výklad, že jo, přece jenom ne každý video, který najdu na YouTube, mě nutně musí vyhovovat, žáci mě znají, takže spolu jedeme na nějaký vlně a je lepší třeba, si myslím, že třeba je to lepší, když je to ode mě. A nebo jsou tam i ty reakce žáků, konec konců z té hodiny. Takže když to uschovám a potom žákům nazdílím těm, co nemohli přijít, protože šli k zubaři nebo protože zaspali a oni se na tu hodinu potom můžou podívat, tak to pro ně rozhodně může být přínosem. Můžu v rámci té učebny využívat třeba nějakou virtuální tabuli? Jako jsou to online věci, ty se stále mění, protože zítra ráno se probudíme a můžou tam být služby malinko jiný, tak jak se občas stává. Takže zrovna ten Meet v rámci i té celosvětové situace prošel poměrně velkým vývojem a zrovna teď na podzim slibují další novinky. Ale já jsem tam říkala někde, že se tam dají sdílet dokumenty, takže se dají využít třeba vlastně sdílený dokument, třeba zrovna ten Jamboard jako interaktivní tabule,
nebo prostě vemu nákresy nebo cokoliv a nazdílím to všem uživatelům a sdílím to v rámci toho mítu. Jako řešitelný je to velmi, velmi jednoduše. A co třeba skupinová výuka? Jak bys to v rámci Google učebny pojala? Skupinovou výuku. No, v rámci toho mítu tam teda dělení do skupin není, to se přiznám, ale zase nevím, jak moc bychom to skupinovou výuku online ukočírovali, ale pokud by tam bylo zadávání těch úkolů, tak tam je podpora, že když se zadává úkol, tak to přiděluju celý třídě, nebo si vyberu jenom některý žáky. Takže já vlastně můžu do té učebny zadat jako úkol pro 5 žáků v tom sdílený dokument, do kterého všichni píší, tvoří, malují podle toho, co potřebuju. A takhle to nachystám pro jednotlivé skupiny ve třídě a oni se otevře prostě ten úkol rovnou s jejich skupinou. Například. Například. Určitě těch možností víc, jako nic není jako úplně striktně dáno, záleží hodně i na kreativitě učitele, co vlastně od toho chce a jak si tu hodinu připraví. A ještě poslední věc. Teď jsem škola, která žádnou technologii nemá, chce nasadit G Suite. Jak dlouho to bude trvat, když dneska zavolá ten ředitel našemu ICT metodikovi, přijďte mi prosím G Suite nainstalovat. Tak pokud samozřejmě ten náš ICT metodik bude mít čas. V současné době je to v podstatě v řádu dnů. V řádu dnů. Vyplní se jednoduchý formulář, kontrolují to proti vlastně seznamu škol a to ověření, že to je škola a přiřazení té vlastně edu licence je dneska velmi, velmi rychle. Do týdne by mělo být vlastně hotovo. Ok, děkuji moc. Mirku, pojďme se nyní prosím tě podívat na druhý produkt, který doporučujeme pro online výuku využívat, a to je Microsoft Teams. Můžeš nám ho prosím tě podobným způsobem představit? Určitě, Jirko, já bych samozřejmě nejradši to ukazoval přímo v tom prostředí, ale nemáme zase tolik času, takže jsem si připravil pár slajdů velice rychle, protože ten systém je jakoby všeobecně známý a prezentujeme ho už nějakou dobu, tak na tom prvním slajdu tadyhle trošku tě ještě opravím. Není to přímo, nejdu do toho, do těch Teamsů, ale je potřeba si uvědomit, že vlastně takové to jednotící, ten centrální bod, to místo, kde vlastně se všechno odehrává, je Office 365. Takže bavme se, to je hodně na školách věc, která se trošku plete, Teamso, teda Teamsy nasazujeme, nebo Office 365, nebo jak to je. Takže Teamsy jsou vlastně službou, která běží pod Office 365 a já vždycky říkám, že to jakoby vyzobává ty nejlepší funkce z Office 365 a jsou tak jako ohnutý pro to školní prostředí a ty nejlepší funkce jsou tam prostě přidané. Takže na tomhle slajdu je vlastně ukázka toho jednotného prostředí, které má každý, kdo se do toho systému Office 365 přihlásí, ať je to učitel, management školy, nebo žáci, nebo na některých školách i vytvářejí rodičovské účty, takže takhle to vypadá, když se přihlásí. Vlevo tady vidíte jako nástroje, které jsou k dispozici, ty nejvíce použitelné, pak je možné ještě vlastně doinstalovat další ty nástroje, takže nahoře jsou to online aplikace Word, Excel, PowerPoint a OneNote, jsou to aplikace všeobecně známé, zde může probíhat výuka prostě v těchto těch třech programech, když mě zase volají malé školy, máme si koupit nějakou licenci, kolik to bude stát, tak když tam učí hodinu týdně na prvním stupni, tak proč by pořizovali nějaké pevné licence za nějaké drahé peníze, ta výuka může se odehrávat tady v tom online prostředí, nepotřebují vůbec na to nějaké další finance. Pak tady samozřejmě vidíme Outlook jako poštu,
měl by ten žák z prvního stupně samozřejmě odcházet na druhý stupeň s tím, že tu poštu vlastně zvládne, že se nějak přihlásí, že pošle mail a podobně. Další nástroj, podobně jak říkala Jitka, je tady nějaké úložiště, takže OneDrive, online cloudové úložiště, zase školy nemají vůbec žádný důvod vlastně rozšiřovat ty svoje diskové pole, vůbec nějaké úložiště, které mají třeba někde v nějaké serverovně, klade to prostě důraz spíš na toho správce těch cloudů, že to jde mimo školu a vlastně šetří to jakoby sekundárně taky škole další peníze, protože škola není tlačená do toho nakupovat další hardware, protože zase nestačí ten disk, na který ukládali ti žáci ty svoje dokumenty, můžou si to ukládat sem na to úložiště. Máme tady Formsy, k tomu se ještě vrátím, a máme tady odkaz na Teams. Dole úplně je ikona streamu, což je služba, která se teďka dynamicky jakoby rozvíjí a je to vlastně to, co souvisí s videem, to, kde ty videa, která třeba nahrajeme v té online výuce, kde je různě skladovat, manažovat, kde je sdílet a podobně. Tak na dalším slajdu už je jenom vzhled nebo pohled do toho Outlooku, do té pošty jako naprosto základního nástroje, u kterého začínáme třeba v páté třídě, ve čtvrté třídě na konci musí umět s tou poštou pracovat. A to je všeobecně známá věc, ale já chci upozornit na to, že tady je nástroj třeba kalendář a v tom kalendáři ten jednotlivý učitel si může, právě teďka je to aktuální věc, si může vytvořit událost, může vytvořit online rodičovskou schůzku i pro rodiče, tak samozřejmě pro rodiče, ale ty rodiče si musíme uvědomit, že nemají žádný, ve většině případů, žádný účet, který by byl školní, mají ho jenom žáci. Takže můžeme i pro externí takhle nějaké pracovníky nebo rodiče vytvořit online schůzku a tady si ji naplánovat a vložit třeba, poslat těm rodičům odkaz, automaticky se vlastně pošle odkaz na tu schůzku a máme online rodičák nachystaný. Takže to je skvělá věc, dneska jsem to zrovna školil na jedné školičce, to je to, co právě potřebovali. Tady je jenom ukázka online Wordu, myslím si, že kdyby jsme teďka přišli k tomu počítači, tak nikdo nepozná ani na první pohled, jestli to běží prostě v cloudu, nebo jestli je to nějaká nainstalovaná aplikace. Spousta nástrojů, které tam prostě přibývají. Je to prostředí, které všichni znají, učitelé nechodí do jiných softwarů, mají tady online Word k dispozici, Excel, PowerPoint, OneNote, tak jak už jsem říkal. Mohou si ty dokumenty sdílet, mohou si vlastně pracovat celá skupina. Vy vidíte přesně, kolik lidí v tu chvíli online pracuje na tom dokumentu. Prostě skvělá věc pro sdílení. Další, to mě napadlo, jsem si dal tady slajdy, Šitka o tom vykládala, je to nástroj Forms. To je prostě evergreen, to je, myslím, že nejpoužívanější nástroj z celé té plejády, či je to něco, co nám pomáhá ověřovat ty znalosti od těch žáků formou online testů, které se sami opraví. Můžeme tam vytvářet online dotazníky. Ty dotazníky mohou být i mimo tu naši organizaci. Nemusíme se tam vždycky hlásit, ale můžou být pro, můžeme třeba vygenerovat QR kód, můžeme vygenerovat link, ten můžeme publikovat na webu a nechat si vyplnit nějakou anketu, poslat rodičům do mailu, do Teamsu anketu o čem, co potřebujeme. Takže tyhle ty testy, které já jsem dělal desítky a desítky, tak tohle je ukázka právě těch Forumsů. Myslím, že na to, nebo ne, myslím, ale vím určitě, že na to je jeden velice úspěšný webinář právě zasypán.
Další slide už je ukázka právě týmu, takže vidíte, že jsem začal od těch Office 365 a postupuji těma službama a jedna z těch služeb je právě, nebo jsou právě týmy. Tady krásně vidíte, jak jsou tady ty týmy vytvořeny, tohle fakt jakoby reálně z mé školy, jak jsou vytvořeny týmy pro 7C, 6B, 9C a tak dále. Má to prostředí je jednotné, jestliže to otevřu já, vidím to takto, jestliže to otevře žák, vidí to hodně, hodně podobně a může plnit třeba to zadání, které je vidět tady vpravo. Takže tady vidím, jak jsou vypublikované jednotlivé úkoly, žák si otevře, splní úkol, odevzdá řešení, vyplní třeba online test, odevzdá a podobně. Tady vidíte, že třeba tenhle ten úkol vyplnilo 24 žáků z 26, 25 jsem to vrátil už s nějakým hodnocením, takže je možné v těch týmech a v tom zadání samozřejmě i hodnotit a mohu velice jednoduše 1, 2, 3, 4, 5, anebo můžu se pustit do formativního hodnocení, což vřele doporučuji, ten prostor tady je. Vpravo nahoře vidíme ikonu kamery, kde můžu okamžitě v tom týmu vytvořit online schůzku, mohu tu schůzku také naplánovat. Nesčetněkrát jsem využíval v distanční výuce a nebyl s tím absolutně problém. Samozřejmě taky je to možné, jak říkala Jitka, nahrávat a zpětně se k tomu vracet. Na dalším slajdu už vidím jako ten pohled do toho týmu v nějaké reálné schůzce. Zrovna tohle byla schůzka, která byla včera, byla to nějaká večerní škola, kde se sešlo, já nevím, tadyhle skoro 60 lidí. Takhle vidíme, jak to vypadá v tom prostředí. To se velice dynamicky jakoby vyvíjí. Jsou tady nástroje, které tady byly různě jakoby dohrávaný, různě tady byly, jakoby přibývaly například nástroje třeba zvednutí rukou, po čem volali ti učitelé, aby ten žák se mohl přihlásit, aby nevstupovat do té diskuze nějak chaoticky, takže se přihlásí. Tady vpravo vidíme chat, takže během toho online, během té online výuky nebo toho meetingu, tady může paralelně běžet chat a můžete samozřejmě všechno nahrávat, tak jak tady je vidět, že to je nahrávané. Takže to je prostředí online nějaké schůzky. No a tady tohle je velice krásný nástroj právě, který jsem ukazoval na webináři včera pro nějakou pražskou školu, kde je zajímalo hlavně, jak použít whiteboard, čili vzdálenou vlastně tabuli. To vlastně ten nástroj, po kterém volali hlavně učitelé z prvního stupně, řekli, všechno je fajn, ale mě by stačilo jenom se s těmi žáky spojit a mít za sebou tu tabuli a ten příklad jim napsat a ukázat jim takhle obrázek a popsat ho. Takže ano, je tady možné používat whiteboard s nástroji jako kreslení, psaní textů, vložení obrázků a podobně. Následně tady můžeme vygenerovat odkaz a celou tu whiteboardovou tabuli, nebo ten odkaz na tu tabuli, můžeme nazdílet v těch Teamsech, vložit do chatu, do úkolu a vlastně najednou tady mám několik žáků, kteří mě mohou ten třeba obrázek popsat. Těch tabulí si můžu vygenerovat několik, mohu rozdělit žáky do skupin a každé té skupině přidělit nějakou tu tabuli a může ten úkol dělat nějaká skupina. Skvělý nástroj, fakt paráda, když pak máte třeba notebook s dotykovou klávesnicí a máte dotykové pero, tak je to úplně skvělé. No a tady tohle už je jenom vstup, jenom aby jsme nezapomněli na tu aplikaci, na tu službu streamu. Už jsem se o tom bavil, tady vidíte třeba zase, je to reálně z naší školy, kde jsou nahrané ty jednotlivé hodiny, které jsem vedl právě v distanční formě. Tak vidíte třeba z 29. května, tady mám 53 minut trvala nějaká
online výuka nějakých databází a programování, třeba PHP a tak dále, a tak dále. Takže tyhle ty videa pak k ním se můžu vracet, mohu je zase nazdílet a podobně. No a tady to už je jenom poslední slide. Je to jenom ukázka toho, myslím, že Jitka se to, myslím, že to tam říkala taky, o tom, jak ty služby se dynamicky jakoby vyvíjí, jak se jakoby mění jako fakt tomu lepšímu. A je teda dlužno říct, že Microsoft fakt jakoby slyší tady ty potřeby vlastně těch učitelů. A tohle je stránka, která se jmenuje Microsoft Teams User Voice, kde mohou ti uživatelé vlastně hlasovat pro určité funkce, které se pak v těch Teamsech, nebo v Teamsech vůbec, v těch ano, tady tohle konkrétně v Teamsech se potom následně jakoby objevují. Takže je to vlastně i taková ta zpětná vazba pro ty programátory, které ty služby jsou jakoby OK, které se využijí a který je tam potřeba třeba jakoby doplnit. Existuje teda stránka ještě zvaná jako roadmap, což je vlastně zase místo, kde je vidět, kde ty jednotlivé funkce, v jaké se přidávají, v jaké fázi to je, jestli už se to ověřuje, nebo jestli se to nasazuje, programuje. Takže fakt se to vyvíjí a je to úžasný. A když před chvilkou mluvil o tom Moodlu, tak tenkrát nainstalovat prostě nějaký balíček, tak byl trochu problém, nebo problém, prostě stálo to spolu nějaký čas a trošku nervuje, jestli to prostě proběhne v pořádku, jestli ten server prostě pojede tak, jak má. Tady prostě to ověřený a ta funkcionalita se tam prostě objevuje a mění se. Takže nic není u konce, pořád se to vyvíjí a ten systém prostě úplně žasnul, jak nabývá prostě jakoby na robustnosti a ty jednotlivé funkcionality tam přibývají. Děkuji moc, Mirku. Také se tě zeptám na to, jak dlouho by trvalo nasazení Teamsu, respektive Office 365 ve škole, která v tuhle chvíli nemá nic? Tak ptáš se třeba na můj rekord, za jak dlouho jsem to nasadil nejrychleji? Tak můžeš říct rekord, ale spíš řekni jakoby obvyklý čas. Tak rekord je půl hodiny. Jo, rekord je půl hodiny, že jsem přišel na tu školu, zaregistrovali jsme triálovou verzi, ověřili jsme doménu a měli jsme štěstí, že ta doména se ověřila do skutečně asi 20 minut, jinak samozřejmě ověření domény tam, nebo ten DNS záznam vlastně, ten může trvat až 24 hodin, ale proběhlo to velice rychle a vytvořil jsem první účet a od té doby už mohli vlastně na vlastní doméně, už na vlastní doméně, to je důležité, používat ten systém. Samozřejmě Microsoft si tam nechává nějaký čas na to, aby ověřil tu školu jako školní instituci, takže tam na to je nějakého půl roku. Je tam potřeba ale dodržet teda to, udělat si triálovou verzi, hned tam přidat doménu, ověřit doménu a už to můžu používat, můžu se s tím seznamovat. Takže když vezmu teda úplně reálně, tak 2 dny, než se to nasadí, do týdne, 100% to jede. Děkuji i tobě, Mirku, za představení Office 365. Já bych měl ještě dodatečné otázky, ale obě vaše prezentace byly natolik vyčerpávající, že už teď nebudu tento webinář protahovat. Já bych chtěl připomenout, že všechny jarní webináře, které byly věnované právě jednotlivým tématům, o kterých jste zde mluvili, Google Classroom, Teamsy, Formsy, Jamboard a tak dále, že všechny tyto webináře budou v lincích pod tímto videem, respektive na stránce, do které bude toto video zasazeno. A že to chápu tak, že je potřeba mít pokud možno komplexní řešení a že tyto dva produkty nemají, dle mého mínění, v současnosti konkurenci a já osobně bych doporučoval, aby se škola vydala buď cestou Office 365 nebo Google Classroom, respektive G Suite. A chtěl bych se vás ještě zeptat na jednu věc, na závěr.
než skončíme, kromě těch věcí, o kterých jsme tady mluvili, potřebě organizace, potřebě prostě vedení, které musí jednoznačně určit, jaký produkt v té škole nasadí. Co je podle vás v tuto chvíli pro online výuku podstatné, aby byla úspěšná? Nejdřív bych se zeptal tebe, Jitko, jestli budeš tak laskavá. Já si myslím, že to asi tak velký rozdíl není. Tam je asi potřeba se trošku zajímat, v tomhle případě trošičku o tu techniku, nečekat, že jako to spadne z nebes, že člověk prostě, dneska už musíme říkat, že musíme být připraveni, kdy tohle to nastane, a potom prostě sledovat taky ty potřeby dětí a vybírat si ty nástroje, které vyhovují dětem a které vyhovují nám. Já si myslím, že univerzální nástroj nebo univerzální postup asi není. Že to je stejný, jako když učíme ve škole. Jak to vidíš ty, Mirku? Já to vidím v lidech. Lidé, v nich to je. A pokud v nich bude blok a nebudou s tím souzněný, nebudou přesvědčení o tom, že je to posune někam dál, ty technologie jim nepomůžou, zahrabou se v nich a bude to k neprospěchu. Já bych přál, aby si našli prostě dostatek motivace i v dnešní době na to, aby ředitelé, učitelé nasadili ten systém, aby se prokousali tím začátkem, aby nezůstali někde pod povrchem, a kdyby měli samozřejmě problémy s tím, tak my jim pomůžeme s tím nasazením, tak aby prošli těmi prvními kroužky. A já myslím, že i sami potom poznají, že jim to ulehčí práci, a o to jde zjednodušit, ulehčit práci a věnovat se potom skutečně tomu, k čemu tady jsme, a to je učení dětí. Děkuji moc, Mirku. Přeji vám oběma hodně úspěchů a těším se, že se někdy znova setkáme při dalším webináři, protože mimochodem z těch webinářů, které jsme na jaře natočili, jsou ty, které jste vy dva lektorovali, ty nejúspěšnější a nejsledovanější. Mějte se moc hezky. Moc děkuji za pozvání. Naschledanou.